Ahoj, zase u dalšího videa. Dneska to bude Minecraft, tohle info. Už jde, pojď jsem dal nové intro. A pořád mám si outro. Ale požádáš říkat s notebu. Kde je tohle notebook? Protože ještě na hodech vlastně víš, myslím, že no, počítač mi nejde. Je to nějaký prostě virus a prostě mi to nejde naskočit. Takže tak. No, může bylo asi čet ty ten vělám tohoto video, že jo, který je to týká začím nějak jsem tady dělal obchod, jo, a tady jsem si myslím, že jo, tohle si všichni pamatují. Bylo z počítače, to ví, protože ani vůbec ty shady nefungovaly. Takže já musím ve středu jet ze slovače, že kopáře by jako to se zprovozně a musím si zjistit ten monitor, aby vážně to bylo. Jak, počítám, že jsem na ten den už můžu, aby prostě některý videa prostě vyšly. Bylo hodně Minecraftový videa. No, ne hodně. Ale kdyby se zase jako počítač jako nějak pochál, tak mám ten newbook. Což je jistota, že nějaký videa vyjdou. Takže já si s tím mám ten newbook a se to nevážně, já že ten newbook tady pořád je. A můžu dalšího jenom Minecraftový videa a tak, takže vypadá se týká Minecraft, aby to nějak bylo. Co je zvláštní, že tady jako tady to a na tom serveru můžou i být i lidi, pokud chcete se na ten server připojit. Jak dělám i kahooty, takže pokud chcete nějaký kahoot, tak jo. Já mu to zapomněl na ten Discord, no, já si chci jsem to připnul, že já jsem na Discord, jo, no. Ty kahooty, někdy jsou starý, někdy jsou nový, co jsem zjistil. Víš, že z do teloče, na zrní škole. Tam jako, ještě byly tak tři z toho roku, možná, takže jo. A pak jo, dvě nový, má tam jako hodně dobrý otázky, jo. Co se kýzy. Myslím, že i je něco jako quiz, ale myslím, že to je jenom... myslím, že něco je stejně jako kahoot, ale... Já nejsem... Jako já nevím. Ty může je teda škola, že jo? Z toho scénu. Musím říct, že někteří lidi, co je od mě, by něco tam 200 3, pak tam 202. Nejsi jako YouTube, mi celý ufet padá jdu. Pojď na video jako info o tom, že hej, počkej, trošičku. Možná mám to chtěl na telefon, ale si to na e-book. A že mu to je třídu, jo, takže možná nebo to sněží teď. A
No, to jsem třeba video a uvidíte, co to dělá, když to zapnu. Jo. Abyste mi jako věřili, že vážně nejede. Nejede počítač. Čiže? Ale mým snu, co se mi zdálo, tak ten počítač to má je jeho, jo. Mým snu mi to jeho. Takže, budu jako chápu, že by to měl vždycky, když je to vezmu, si to stát. Že ne, nestalo se to. Nejvač, ale nestalo se to. I ty domy musím všechno to. No, to potrvá. Ty domy ještě. Ty vnitřky domů musím nějak udělat. No, práce a víc ještě. Ten jsem toho nebyl. Víte, co to je prostě natáčení, natáčení a další musím kdy jít, jo. Ale, a služil na jeden switch. Need for Speed, že já můžu dávat i no, Need for Speed, tady mám, to je na jeden nebo to je skvělý. Já se na který má něčím, aby jsem vyvěděl. Než ho nám tu díl, to asi je k něčemu to bylo. Až to já vydám. Takový záží, že jako skvěle níž. Že jo, a jak je tohle vej, že jo. To nebylo. Co to chtělo by to bylo? Tak by to bylo jasný. Já se zdovolím na jak je asi. No, že se nám. Já se zem cítí se aspoň. Jo, je to info, skvělý info, ale by to začal, takže jo. Nemůžu asi. No, a ty všechny ty adony, co jsem měl, bude. No, bude pěkná kovu. Já jsem měl ty řády. Vždycky po dvou. No, a tady to je hezky. Hezky po dvou. Nebo to tady ještě si to můžu rozdíhat. No, to je dobře. Takže jo. Jo, jen se udešil. Já zatím. Čičus. Tomorrow is so